Čau lidi, vidíte u dalšího videa, dneska si zahrajeme opět Brawl Stars, tentokrát budeme hrát za Gina, minule jste si to odhlasovali, takže dneska ho tu máme. Máme i dneska mapu, která se jmenuje Scorchstone a na který je Meteorit mod, takže se dneska budeme muset vyhýbat meteoritům a bude to určitě velká sranda, při který budu umírat a pravděpodobně klesat s ním ještě dál. A uvidíme, třeba se to nestane, třeba se nám ho podaří vrátit na 300. Uvidíme, jak mi to dneska půjde a myslím si, že se může vrhnout rovnou do první hry. Takže jdem na to. Tak jo, máme tady jeden boxík, takže jdem pro něj, nebo jdeme tady pro ty dva. Tamten si zabral Brock. Jean by měl dát ten box asi na 5 ran, což není nic extra dobrýho, ale uvidíme, teďka co se stane. Jestli se poperem o tady ten box s tím Brockem nebo ne. Já ho tady zkusím rozstřílet, ten box, myslím. A vypadá to, že Brock nám ho nechce sebrat nakonec. Ale je tady Leon a my jste ocitáme v obklíčení, takže musíme stojit pryč. A zkusím toho Leona tady napušovat. Nebo taky ne. Počkáme se tady ve křoví. Potřebujeme všechny tři rány. Jestli hodláme fightit Leona. A vypadá to, že tady týmem s Brockem proti němu. A jde tady na nás druhý Brock z druhé strany. Kurňa. A jsme tady obklíčený, hajzlové. Kurně. Za chvíli budeme mít dobytou tu naši ultinu, ale bohužel ta ruka je dobrá na útok a na obranu je úplně k ničemu, takže to není podle mě jedna z těch lepších ultin. Hodí se hodně na gem grab, protože si pak můžete samozřejmě přetáhnout toho týpka, co má těch 10 gemů. A tak kurňa, ten Brock už mě fakt štve. Mě fakt štve. A já si myslím, že na mě napálí tu ultinu. Jo, a tam někde byl Leon. Další Brock. Tak dobrý, další Brock je dead. Je nás pět, rychle pryč z meteoritu. Dobrý, tady si myslím, že někde musí být ten Leon. No možná už zhebnul. Tady Piper. Tak víš, že mám ultinu. Že by se na mě neměla dovolovat moc. Tak, a ona má taky tu svoji. Je svině. To je svině, 7 hápek. Kurně mě nedošlo, že vlastně použije tu svoji a myslel jsem si, že ji zabiju. To je hned, ale bohužel to nevyšlo. Čtvrtý místo, není to nejhorší, plus 3. Vrhneme se do další hry. Potřebujeme 7 trofejí, aby jsme se vrátili toho Gina zpátky na těch 300, takže to se tam dneska povede. A jdem teda do druhé hry. Budem asi zase pro ty dva boxy, co jsou nahoře. Tady ty dva si vezme Leon. Myslím si, že budeme rádi, když si vezmeme vůbec jeden, protože Leon je nižší 1-2. A je, tady jsme obklíčený, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, utíkáme. Dobrý Leon radši preferuje box, než mě. Takže ten úplně necháme, ale teďka tady budeme trošku šikanovat z dálky, když nevím, jestli je dobrý nápad zrovna Leona. Potřebujeme si na něčem dobít ultinu, že jo. Ale je rychlej, hajde. Takže tady nešel ten Primo. Ne, Primo je tady. Primo je dead. Takže tam jenom stál. Počkej, ale co to šili zabije. Kde je Spike? To bychom teoreticky mohli zabít. Máme větší range než skoro všichni. Pokud počítám to rozprostřenit tý střely. Teď zkusím zabít toho Bula, nebo si aspoň na něm nabít tu ultinu. Máme si zase ten Leon vpravo. A uvidíme, co udělá ten Spike. Já tady zkusím naběhnout toho Bula, nevím, jestli je úplně chytrý. Bude muset vylíst. Já se bojím, abych tady nebyl obklíčený zase. Dobrý, on uteče. Já taky. Tady myslím si, že nějaký ten Leon musnej. A ten Blue by mohl být mrtvej, ten Spike, kdyby tam hodil tu ultinu. Tady by byl dead už. Jo, on ji tam hodil, dobrý. Pěkný. A to nevím, jestli byl chytrý nápad. Pojď. A tak jsme zase čtvrtý. Wow, tak to jsem teda nečekal, že se to stane, ale bohužel většinou, když fightíte někoho druhého, tak ty příležitosti využije někdo třetí a hod, jste mrtví oba. Dobrý, další čtyři místo plus 3, beru si, nemu si to, není to asi tak hrozný. A jdeme do vaší hry, snad se nám dneska podaří zase aspoň jedno první místo, nebo aspoň druhý. Uvidíme a držte teda palce. Tak jo, tentokrát je žádný box vedle nás, nic, vše dost blbý. Takže to asi rašneme do středu. Tady je jenom jeden. A do toho křoví radši chodit nebudu. To se moc bojím. Tam na mě vybavne nějaký Primo nebo Bull, takže
Vezmeme si boxu a jdem pryč. Tady pá to, je někdo druhý. Je Piper, ale... Když si asi nemusíme tolik všímat. To bude lepší, že si vezmeme tady ten box a necháme je si to vyřídit. Tak, Karl, je hezky rozbije, dobrý, děkuju. A tady budeme moc šikanovat toho Franka. Dobře, by mohl umřít hezky. Děkuji Franku. Ne, já jsem to posral. A teďka jsme tady tři proti němu, chudák. A proti té Piper teďka chodit nechci, protože nechci si jít nepřáteli, když má takhle velký range. Mě mohla lehce šikanovat tady. Že radši budu šikanovat ty slabší, že jo? A je tady Crowheiser. Sakra, jsme tady dost obklíčení, potřeba mi někdo zhebnul. Já tady moc. Malá mapa a hodně lidí stále. Oh, a já si myslím, že jsme dead. Já myslím, že jsme dead. 9. místo. To je asi minus 6. Minus 5. Oh, takže máme zatím plus 1 trofej. Nevadí mi to. Ještě nějak otočíme určitě. Dostal jsem se do druhé situace. Byl tam Frank, byl tam Crow a ještě tam byl někdo, myslím. Takže to teoreticky bylo 3 vs 1. Ale prostě, já jsem se radši schovat, ale to by se nebylo tak záživný to video, takže to dělat nebudu. Možná mimo kameru jedině. Tím se pak pušuje samozřejmě nejlíp. Zkusíme strefit tu litu. Ocem. Já si myslím, že ten box si radši vezme voda. Musíme tady zabít toho Daryla aspoň. Nebo Crow si ho vezme. Uvidíme. Od sem Crowe. Nikdy nemůžu strefit ten hlavní útok. Dobrý. A zase tady jsme dost oplíčený, je tady Rosa. Je tady ten Crow, je tady Nita. Já si myslím, že jsme zase dead. Jo, jsme zase dead. Sedmý místo, to je minus 1, nebo minus 2. Asi minus 2. Minus 2. Tak teď to se nepovedlo. Dneska se vůbec nedaří, nevadí. Až to třeba zvládnem, stačí nám dvě druhý místa a máme to. Takže teďka budeme ultra tryhardit. Vezmeme si box. Týpek, co byl tady vlevo, spawnul a se odešel. Uvidíme. A budeme se hodně schovávat. Což se rovná tryhard, samozřejmě. Prostě vezmeme box a schováme se a už radši nebudeme existovat. Protože jakmile začnete existovat, tak po vás lidi jdou. Tak jo. Teď se schováme a počkáme si. Já to tady asi budu muset vypálit stejně. Kurňa. Taro, běž pryč. Jsme si ani nevím tu ultinu, když ta je většinou dost k ničemu. Pokud nemáte hodně powerpointů. Tady čekáme tady. Jo, vím, že tady jsme. Ale taky vím, že nás zabije, nevím už. Tady je dost opičený, dobrý, tak to bychom mohli zabít. Já jsem levej, jsem fakt levej. Dobrý, aspoň nám teda pomohla s něčím. Dobrý, teď se schováme, tamhle šeli čeká na toho Rika. Vypadá to, že Riko bude dead za chvíli. Dobrý, tak jsou dead oba a my si vezmeme powerpointy. Přesně tak, tentokrát jsme my ten třetí, takže super, tak jo, zase se neschovávat, tak je to nejlepší. Takhle se pušuje nahoru, dáma pánové, prostě vlezete do křoví a neděláte vůbec nic. Já si musíte dát pozor na to, aby vás to nevyhodilo za to, že právě nic neděláte. A pokud by na nás tady ta šeli, tak by jsme se mohli dostat do dost blbý situace. A my budeme muset vylíst. A tam se Daryl. To jsem viděl. To je Crow. Jenom 4. Šeli chci to. Což je dobrý. Daryl zabil Crowa. A vypadá to, že se fajtí někde vpravo. Nebo taky ne. Tak potřebujeme zabít tu druhou šeli asi, to bude jednodušší, nebo já nevím co. Nebo taky ne. Tady já chci to je hodně těsný. Já budu utíkat, ale myslím si, že dám šanci. Ťukal jsem, jak jsem mohl, ale bohužel o jednu střelu jsem to nestihl. Ta ruka by na chvíli možná stanula, ale zase by pak měla větší damage, kdybych si ji přitáhl, takže to bylo asi jedno. Nevadí, máme aspoň jedno druhé místo. A stačí ještě jedno takový a jsme zpátky na 300, takže super. Já jsem si hnedka tady ten box na začátku, doufám, že ten týpek tam nejde proto taky. Vypadá to, že šel na druhou stranu.
A opět budeme tryhardit. Tryhard se, jak jste viděli, vyplácí. Jestli se tomu vůbec tryhard dá říkat. Jo, my se tady schováme. Možná, je lita. Tady trošku podráždím tady. Já jsem zase moc. Mě nezabila, že? Já už jsem tady. Vezmu si box a jde pryč. Ultimu jsem si nabil, on tu někdo zabije. Na to právě musíte spolíhat. Takže zase čekáme ve křoví. Radši tady zkontrolujeme, že tady nikdo není v blízkosti. Dobrý. Měl by to být safe. A počkáme tady v tom rohu. A uvidíme, oni se doufejme, vyblátějí mezi sebou a my potom přijdeme a doděláme. Tady je 8 lidí. Super, tamhle zde bůl, takže to je dokřový týpeček. On bude potom se časem vylíst, ale my ho samozřejmě nebudem schopni ho zabít, takže prostě můžeme takhle šikanovat nějak, ale nesmíme se němu moc přiblížit, jinak jsme dead. No já se s tobou nebudu týmovat, ne, nebudu se s tou spinovat týpečku. Tamhle si je tápaj, to je fakt blbý, to je blbý. My jsme v hodně situaci, ona tušila, že tam jsem a já zdrhám, doufám, že v tom keři nikdo není. Ne, Piper, ne. To bylo hodně blbý. Jean fakt nemůže nic. A strašně malý damage. Mě na něm štve, proto nám kolikrát. Potřebuje buff. Myslíte si taky, že Jean potřebuje buff? Pokud jo, tak mi to napište do karty, já tam jsem dám anketu a schválně, kolik z vás si myslí, že Jean buff potřebuje. Podle mě aspoň malý by si zasloužil. Říká, tady jsem tady. Au, musíme tu Piper se naštvat moc. Utíkáme, super. Ty jsou tam boxy, ale proto si už asi ten bůl. A nebere, jo. Dokoli tady z těch hajzlů. Tady ještě ta Piper. Mě zabila se to už dvakrát tady v těch hrách, takže zase si musíme dát ultra pozor a Dero teďka má už ultinu. Nebudu z toho ultimovat, jdeš pryč. Nebudu z toho ultimovat. A zase jsme tady opičený, podíváme se, jestli v tom křivě nikdo není. Pokud se to neviděli, tak můžete takhle koukat skrz zeď v podstatě. A on jde na mě a jsme dead. Až dáme nulu. Víte co, dáme tomu ještě jeden pokus, ale vypadá to, že s Jeanem dneska nehnu, protože prostě není to na něj nějak extra dobrá mapa. Plus, prostě za něj asi nemám hrát, co já vím, nejde mi to. Nemá to dobrou ultinu, prostě ho nemám rád. Kdyby místo té ruky měl podobnou ultinu, co já vím, jako Shelly, tak bych to bral víc. Ty hajzle, spajku jeden, musím. A vem si jeden box. Vem si ten druhý, no tak si ho vem. Ať ho nechám, odjedeš pryč. A co? Ty blbej. Vrátím se spinovat tamhle s dalším blbečkem. Tak pojď sem. To týdnování vydával hnedka bany. Sem. Tady Poco, tak zkusíme se na něm nabít tu ultinu. Tak pojď. Hop. Spinuj se tady pořád. A je, jde si pro nás Shelly. Já doufám, že v tom křivě nikdo není. Pořád 10 lidí. A já si myslím, že zase zalezem do keře a budeme dělat, že tu nejsme. Pravděpodobně. Že asi to nebude možný, právě pro kvůli těm meteoritům zoufám. A Karla se mě pokusil zabít asi, myslím si. Že se mu to moc nepodařilo, šeli se ho už veme. Dobrý, aspoň už nás 8 jenom. Já zkusím dodělat jí, ale pochybuji, že to půjde. Pojď sem, Shelly. Zabijte ji někdo. Asi dohýluje teďka. A je to v prdeli. No, bude asi neschopný, ale bude zabít. Tady je ta, Jessie. Dobrý, pojď. Už nás jenom 6, pěkný. Vždycky to ubejvá, nesmíte být právě ten, na kterýho týmnou. A vypadá to, že tady je ta dohýlovaná Shelly. Tak jo, jsem to tady solid, střílet do keře a snažit se všechny odehnat. Vydáme se Shelly, ukáže chcípne.
Dobrý, necháme si dobít naše střely, tam jsou ty dva týmeři, hnusný ten Spike a pak je tu Shelly. Takže my jsme tady v podstatě zase ten nejslabší a já si myslím, že jsme dead. Mně, že by se ta Shelly rozmyslela. Nějak. Ale pochybuji. Dobrý, jdem tady všichni tři proti mě. Dobrý, vy si hezky tady zaspinujte. Svinňáci. No jo. No jo, třetí místo, to je plus 4. A to s ním ještě zkusit? Jo, máme 13 zbývají, takže já si myslím, že to s ním ještě zkusíme a uvidíme. Tady by se to mohlo podařit. Potřebujeme plus 3, což je čtvrtý místo. Což by nemělo být zase tak těžký, pokud na nás nikdo netýmne. Nebo nás nějaký neviditelný Leon nezabije. Jo, rozblbý. Tak rozumím tady ten boxík. Zatím nikoho vůbec nevidím, ale tamhle jsme jde Frank, takže my půjdeme přesně na opačnou stranu. Zkontrolujeme, že tady v křoví nikdo není. Počkáme, až se dobijou rány a pak si vezmeme tady ten box. Na 4 rány je teďka dáváme. S dvěma power cubeami. To není pořád nic moc. Jako lepší než poko, ale... Já jsem tady zabít tu Piper. Společně s tou druhou. Já se zabít navzájem. Sem. Sem. Neutíkej. Jestli jde zrovna chytrý. My jsme dali 1750 damage. No, jste nevěděl, že máme. To je pěkný. To je hodně pěkný, je 5 hráčů. Potřebujeme ještě jedno, abych cípnul, takže já to nebudu riskovat, dáme pánové. Nebudu to riskovat. Počkáme tady. Myslím si, že jsem na chvíli byl vidět a ten bouk si mě všimnul. Uvidíme. Já si myslel. Zabij se, boue. Nech mě. Do křoví schovat se, dohýlovat rychle. Já si mě taky bojí, protože víš, že mám 5 power cubů. A nejsou ty ostatní jako. Co to je? Co jste jako lidi? Dobrý, už jsou jenom 4, takže už to máme jistý, že dáme ty 300. Tak bude se souboj. Dua proti Frankovi. A Frank to vyhrál. A on tady týmuje. Takže vypadá, že jsme asi třetí. Jo. Teda, že by se mi ho podařilo toho Krova nějak přitáhnout. A to se mi vůbec nepodařilo. Takže jsme třetí, ale to je docela v pohodě. Máme plus 4, takže Genie je oficiálně zpátky na 300. Super. A my jsme zase ty zálady, to co jsem chtěl. Plus 11 trofej za, nevím, 20 minut hraní. Není nic extra, ale nakonec jsme to zvládli. Tak já doufám, že se vám dnešní pušovací video s Genem líbilo. Pokud ano, určitě dejte dolů like, pokud ne, klidně dejte dislike a my se uvidíme někdy u dalšího videa. Takže zatím, čus.